Já jsem si teda připravil takový malý test, abychom zjistili, jestli jste opravdu teda velký znalec. Máme tady pár fotografií, tak jestli dokážete říct, odkud, z jakého filmu to je. Tak to je scéna ze třetího dílu Vinnetoua. Konkrétně je to na Plitvických jezerech Galovačky Buk místo. Na fotce můžeme vidět hlavního banditu Ricka Battagliu, vedle něj Acu Gavriče, za ním skovaného Iliu Ivaziče, tady je Anton Gorišek a tady je Esat Juič, jediný muslimský kaskadér, který se účastnil natáčení Májo. Říkám, že to nebylo dopředu. A je to srpen 1965. Tak toto je fotografie z filmu Vinnetoua Míšenka a Panači, natáčeno na Pregidu. Tenhle strom tam ještě dneska stojí. Aha. Walter Barnes, Uschi Glas a Pierre Brice. Vinnetoua očetren v údolí smrti, poslední natáčená Májovka. Zase Rick Battaglia, Milan Sosa a Ilja Ivezič na koni Kubán. Natáčeno nad Zrmaniou na druhém břehu Zrmani, na východním. Tohle buď je Cajka nebo Lenka, tenhle kůň. A tohle je Lovac. Uh-huh. Začátek té vášně je opravdu úplně u mých kořenů. Řekněme, že mi byly 4-5 let, chodil jsem do školky a už ve školce jsem si nehrál na nic jiného než na Vinnetoua. A ta sběratelská vášeň jako taková propukla asi, kolik mi mohlo být, 15-16 let, kdy jsem prostě začal sbírat pohlednice, fotky a tak dále. Mě všichni tvrdili, že až půjdu na střední školu, že mě to omrzí, až půjdu na vysokou školu, že mě to přestane bavit, až se ožením, že mě to přestane bavit. Tohle všechno už mám za sebou, ale ten koníček naopak ještě vzrůstá, baví mě to čím dál tím víc. Obsahuje to sbírání veškerého propagačního materiálu k těm filmům, ať už českého nebo německého, pohlednice, fotky, plakáty. Potom hledání natáčecích míst v Jugoslávii, hledání lidí, kteří se na tom podíleli, sbírání rekvizit a snažím se dávat dohromady průběhy natáčení a právě už třeba i to vyhledávání, který člověk dělal, jakou scénu, který kůň co natáčel, tak to už není čistě sběratelství, ale i trošku fanatické studium. Rozdělím si film na 500 fotek, vezmu fotky, jedu a hledám. Vím, že natáčeli, že Vinnetoua zastřelili na Velebitu. Tak prostě jedu do pohoří Velebit a hledám. Za účelem hledání filmových míst jsem tam byl poprvé někdy v roce 2007 a od té doby, řekněme, 3-4x do roka, čili 40x třeba. Spousta těch míst je dnes strašně zarostla. Ta místa vypadají úplně jinak, než vypadaly tenkrát. Takže mým pravidelným společníkem při cestách je sekera, pila a já hledám a když něco najdu, tak třeba i 3 hodiny místo vysekávám a vyřezávám, abych si ho mohl aspoň nějakým způsobem vyfotit. Toto jsou originální filmové rekvizity z filmu Old Shatterhand, který společně s Němci koprodukoval jugoslávský Avala film. Mně se ty kostýmy podařilo získat díky tomu, že Avala film koupili noví čeští investoři, kteří mi umožnili tam přijet a pokusit se některé rekvizity a kostýmy najít v jejich fundusu. Já jsem tam za pomoci filmových fotografií objevil právě tyto indiánské sukně, které mi posléze noví majitelé věnovali do mého archivu. Tady vidíme nějakého kavaléristu. Tady máme možnost vidět filmový kostým vojenského kavaléristy, kterých bylo ve filmu nesčetně. Tato jediná se dala identifikovat díky důstojnickému označení, díky kterému vím, že se jedná o kostým herce Gustáva Rocha z filmu Old Shatterhand. Jinak tyto vojenské uniformy putovaly napříč filmy. Nebylo to tak, že by se vyráběly rekvizity pro každý film zvlášť, ale ve většině případů se použili ve filmu následujícím kostýmy z filmu předchozího. Takže jsme tyto uniformy mohli vidět i ve filmech Vinnetou 2, Vinnetou 3, Vinnetou a Četrn v údolí smrti a tak dále. Toto je vesta použitá ve 2 filmech. Jednak ve filmu Vinnetou poslední výstřel, kdy ji měl jeden ze 2 banditů, se kterými se Old Shatterhand pustil do křížku.
a druhak z filmu Pyramida boha slunce, kde jí nosil hlavní záporák Gérard Baray. Připadám si, že bych se teďka s Očetrhendem klidně popravil. Tady je jediná rekvizita, která není originální. Je to kostým Vinnetoua, který jsem si před 15 lety nechal ušít a v němž navštěvuji místa natáčení, ať už v Chorvatsku, ve Slovinsku, v Bosně a Hercegovině, prostě na všech místech, kde se ty filmové májovky natáčely. Je to naprosto věrná kopie, kdy vidíte nášivky, na kterých je 80 tisíc korálků a které sedí naprosto přesně tak, jako to měl originální kostým. Měl jsem tu možnost vzít kostým do Berlína a porovnávat ho i s originálním kostýmem, položit si je vedle sebe a vidět, že jsou opravdu až na druh kůže k nerozeznání. Ke kostýmu Vinnetouovi samozřejmě patří i jeho stříbrná puška, kterou jsem si od jednoho šikovného pána nechal zhotovit na zakázku. Jedná se o znehodnocenou dvouhlavňovou brokovnici, kterou jsem si nechal znehodnotit z důvodu, že s ní jezdím do Chorvatska na ty místa natáčení a nevlastním zbrojní průkaz a byl by problém s takovou puškou cestovat. I takhle je to dost sranda vysvětlovat chorvatským celníkům, že se jedná pouze o atrapu a že se nechystám do jejich země za nějakým loveckým dobrodružstvím. Tady můžeme vidět výběr několika osobností, se kterými jsem měl tu čest se na svých cestách setkat, ať už jsou to představitelé těch hlavních rolí, jako je Marie Vercini, alias Nšoči, nebo představitel samotného Vinnetoua Pierre Brice, tak je to i řada jugoslávských členů štábu, ať už Demeter Bitenc, jeden z nejznámějších slovinských herců, hrál přes 40 let v Národním divadle slovinském, nebo Miha Baloch, naprosto ten stejný případ, ve Slovinsku velká herecká hvězda, ale tak i architekt filmových kulis v májovkách Vladimír Tadej. A kdybych vám měl říct, koho mám nejradši, tak asi Mirko Bomana, což byl představitel básníka Prérie. Nemluvil v osobním životě, nemluvil ve verších, tak jako ve filmu. Strýček Gunstick z Flinty pálí, bandité se v krvi válí. Ale byl to velice sympatický a distinguovaný starý pán. Já jsem ho navštívil náhle, nenadále. Ve všední den jsem zazvonil, jestli se smím s ním vyfotografovat. On bez jakýchkoliv okolků řekl, jasně, pojďte nahoru. Já jsem přišel a našel jsem tam člověka, kterému bylo přes 80 let a byl vyfiknutý, jak kdyby se právě chystal do divadla. Vyprávěl jeden vtip za druhým, měl úžasné historky z natáčení a vzpomínky, takže u něj to byla radost několikrát posedět. Další částí mé sbírky jsou autogramy osobností, které získávám trojím způsobem. Buď to, když už jsou zemřelí, tak je buď koupím, nebo vyměním, nebo získám od přeživších rodinných příslušníků. Jeden z nejznámějších lidí, kteří vůbec ve filmových májovkách hráli, je zajisté herec Terence Hill, kterého se mi podařilo získat poštovní korespondencí, kdy jsem mu nejdříve psal na dvě adresy do Ameriky bez odpovědi, nakonec se mi vrátila odpověď z Benátek. Další osobnosti, které tu mám, jsou Lex Barker, představitel Old Shatterhanda, jeho podpis jsem moc chtěl, ale vidět tady můžeme i představitele filmových padouchů. Jedním z nich je i jediný český herec, který se na filmových májovkách podílel, je to herec Herbert Lom, který před druhou světovou válkou emigroval do Anglie z Čech a který hrál v Pokladu na Stříbrném jezeře padoucha Cornela Brinkleyho. Tady můžeme vidět pod sebou podpisy Pierra Briceho a Ricka Battaglii, jenž byl představitelem bandity Rollinse, který Vinnetoua ve třetím díle zastřelí. Navzdory tomu, že je to jeho filmový vrah, tak ve skutečnosti byli tito dva pánové velicí přátelé. Ten můj, řekněme, fanatismus k filmovým májovkám jsem dotáhl až do té míry, že když jsme čekali prvorozeného syna a přemýšleli jsme nad jménem, tak já jsem jej chtěl pojmenovat po velkém kamarádu kaskadéru Domagoji Vukušičovi, leč jméno Domagoji u nás doma neprošlo. Jako náhradní variantu jsem vybral druhého kaskadéra Zvonimíra Kuzmiče. Bohužel ani Zvonimír neprošel, takže jediné křestní jméno, na které mi byla manželka ochotna kývnout, byl Lex,
Čili já jsem pojmenoval svého syna po představiteli Old Shatterhanda Lexu Barkerovi. A proč?